čekače. Vám tu mřížku zvedne, nechcete, ho hlubá lepší uvidíte.
jste hodný, děkuji. Ne, je. To je dobrý, ne? Ať vám neuletí, jo? Neuletí. Neuletí. To je trošku chovatel. No vidíte, vidíte, já už se plaší, chudák. Kousek se odveze. Že? Aha. A to jsou všechny holuby. Když jim dáte najít, tak oni pak půjdou a budou, vystrkujou hlavy a budou hlubat. No ale jinak u vás ví. On slyší, ale nevidí. Pojď, pojď. Pojď.
Co? Tu zvědavý je správně. Já už ti nic nedám, já už jsem ti dala, paninky. Kani už jdeš, už to zpěš. Jasně, mě jste plíská. A nemůžu si tebe dopastovat. Ne, můžu jsem uvědomit, že budeš na zemi a umře na to. No to jde na to.